A to byly pro mě teda nejautentičtější indiáni, který jsou. On svým tělem, svou hlavou, vším pracoval na tom, jak psal. A teďka tam byla ještě královna a ta královna je stejně tlustá jako on. Můj život se v podstatě skládá jenom za mojí absurdity, jo? A jenom jako bylo velký štěstí, že jsem ty absurdity přežil. Jedu do Frankfurtu, přijedu za 14 dní a přijel za rok, že jo? Člověk se nemá koukat dozadu, ale má se koukat dopředu. To, co bylo, to už jako nebude jinak. Já jsem si myslela, že on si mě vezme. Celý ten oblouk mýho života začal od toho čtyřletého kluka, který snil o Indiáne, po starého člověka, který je indiánským náčelníkem.